Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Microsoft Train Simulatoru. No a dnes se projedeme osobním vlakem 3480 z Krnova do Bruntálu. Ano, přesně tak, zase jednou se vrátíme tady k nám domů na Moravu. Výlet na Slovensku minule byl sice fajn, ale přece jenom tratě, který dobře znám, mají prostě svoje kouzlo. No a rozhodl jsem se, že si zase jednou dáme nějakou noční jízdu. Víte, že ty dávám zřídka a spíše kratší, protože je to v noci hůř vidět, ale má to svoje kouzlo a ještě navíc, když to dáte v zimě. Začínáme v Krnově a nenechte se zmást. Tady ta přední souprava, to je připravený rychlík do Olomouce, ale ten nás zase tak moc netrápí. Nás trápí tady 843 s bafíkem, což je pravidelná souprava tohohle osobního vlaku. Ještě jsem chtěl říct jednu věc, že takhle bychom samozřejmě moc neviděli ven, takže dneska berte ten facecam trošku s rezervou, ale pojedeme po tmě. Což znamená, že s dovolením nebudu otvírat dveře, protože bych se na tu klávesnici žádným způsobem netrefil, protože tady mám fakt tmu a nechci si ani ledky, co mám na klávesnici, rožínat, protože by mi to prostě zavazilo. Jenom si trošku posunu mikrofon, ať něco vidím. Tak a můžeme si rožnout reflektor, což se budu snažit taky dělat na pultě, aby to bylo v pohodě, doufám, že to funguje. Což úplně nevypadá svítit ten reflektor, nebo nesvítí? Asi nesvítí, že? Jo, já jsem to rožnul blbě, to už je jiná. Teďka už nám krásně svítí, no a naší příští stanicí jsou samozřejmě Brantice. Tak, já doufám, že mě aspoň tak jako trošku vidíte, ono přece jenom ten monitor malinko osvětluje, ale jak říkám, berte ten facecam dneska spíše s rezervou. A máme to prostě tak, jak by to samozřejmě bylo v tuhle denní dobu, že tady máme tmu. A ono i hlavně, když mi ty světla svítí do očí, tak je to pak poměrně špatně vidět, když jedeme po tmě. Takže takhle si myslím, že to je úplně ideální. Ještě si možná vypnu ten druhý monitor, sice budu vidět trošku hůř, ale ta kamera vypadá, že to docela zaostří. Tak fajn. A teďka je to úplně ideální, nic mě nerozptiluje a jenom se hezky soustředíme tady na naší jízdu, kaž jo, pohledy snad budu nějak trefovat, kde máme 843 s bafíkem, což opravdu nekecám je pravidelný řazení tohohle vlaku a takhle tady jezdí, s tím, že jede do Bruntálu s bafíkem, ale zpátky už jede ta 843 solo, ten bafík tam zůstává a to už potom jezdí celý den osobáky Opava Rýmařov, lépe řečeno bafíky samozřejmě, jezdí jenom do Bruntálu, takže zůstává v tom Bruntálu, jak už jsem říkal. Tak, tady máme 70 traťovou, takže to budeme tak nějak držet, já doufám, že mě slyšíte dobře. Mikrofon jsem si dal tak, abych viděl tu rychlost, ale snad je to v pohodě. Tak a pískáček, paráda. Tak to budeme samozřejmě dodržovat, jinak rychlost nebo jízdní doby tady nejsou teďka úplně nějaký extra volný. Do Brantic si myslím, že nemáme šanci žádný náskok udělat, ono je to totiž docela daleko a času na to moc není, to uvidíte za chvíli. Že jsou tady Brantice ještě postaru, to taky zjistíte, nebo to víte, ale hlavně oni mají v noci ještě jedno takové svoje kouzlo, který uvidíte za chvilku. A to je asi tak všechno, co jsem k tomu chtěl říct, prostě uvidíte za chvilku, nevím, co na to mělo ještě navazovat. Ještě jsem chtěl říct, že v Miloticích pak budeme křižovat s osobákem, to vám přesně neřeknu to číslo, ale je to prostě ranní osobák na Opavu. No a tam opravdu minulý týden jelo takový trošku netradiční řazení, který právě uvidíte, budeme to potkávat v těch Miloticích, takže to je asi tak vše, co bych k tomu řekl. A teď už se soustředíme na jízdu samotnou a na to, jak nám tady rakvička krásně zabírá a pomalu ale jistě se šplhá nahoru, vzhledem k tomu, že tady samozřejmě nám to poměrně stoupá, z Krnova vyjíždíme nahoru do hor. A za chvilku budeme v Branticích. A je tady taky několik pískáčků. Ještě jsem chtěl říct jednu věc, že děkuju Danovi, který mi pomohl opravit tu kabinu. Vzhledem k tomu, že tady byla taková malá chybička, že nebyl vidět pod mě digitální rychloměr, nebylo to podsvícený, tak jak to vidíte, ale když jsem zavolal na hotline, tak mi to Dan během chvilky opravil, takže díky moc. No a vznikla z toho tato jízda, kterou jsem prostě vytvořil a asi dvakrát projel, protože mě to hrozně bavilo a je to super, když takhle mám něco, co znám, ale to už jsem říkal na začátku. Takže takovýhle jízdy očekávejte, že se budu snažit je dělat čím dál častěji, protože chci, aby to MSTS mě co nejvíc bavilo a teďka, když nemám moc času, tak je to pro mě i takový svým způsobem snazší, i když samozřejmě čím propracovanější se snažím tu aktivitu dělat, tím je to náročnější, ale když nemusím si k tomu zjišťovat nic moc, co bych nevěděl,
tak je to pro mě takový příjemnější zkrátka. Tak a my už se pomalu ale jistě blížíme do Brantic a vidíte, že ačkoliv jsme odjeli na čas a kromě toho, že jsme ověřili účinnost brzdy, tak jsme vlastně to pořád hnali maximální traťovou rychlostí a nikde to nijak nezdržovali, tak do těch Brantic toho času prostě moc není. A to není tak, že by tady dneska byla nějaká vyšší traťová rychlost nebo tak něco, to rozhodně není. To opravdu ne. Pořád je tady rychlost taková, jaká tady je. Jediný, co může být trochu rychlejší, je příjezd do Brantic vzhledem k tomu, že už jsou tam normální světelné návěstidla. No a není žádný problém s tím, že byste nevěděli, co tam bude, vzhledem k tomu, že tady samozřejmě ještě jsou tabulky výstraha, protože předvěsti ty už tady hodně dlouhou dobu nebyly. Ale nechci to ještě prozrazovat předem. Za chvíli se dostaneme k jedné věci, proč nás to nebude zase až tak moc trápit. Tak, tady esíčko. No a za chvilku budeme u té předvěsti. A u té předvěsti je do oblouku taky 65. U té v uvozovkách předvěsti. Takže to malinko necháme spadnout. Tak, a jedeme tak, jak máme. Tak, a jedna věc, proč nás ta výstraha nijak netrápí, protože v Branticích je přes noc výluka dopravní služby a ta stanice nefunguje jako klasická stanice. Tady je to vyřešený tak, předpokládám, že pomocí nočních textur, že jsou jakoby zakřížkovaný ty návěstidla, nebo správně řečeno zneplatněný, což uvidíte za chviličku, takže ačkoliv, sice myslím si, že ve skutečnosti se spíš to dává na volno, tak tady je to udělaný na stůj, ale s tím, že to neplatí, takže je to úplně jedno. Důležitý je výsledek takovej, že Brantice vlastně pro nás teďka nejsou stanice. Tak, stáhneme ten reflektor na vjezdu do stanice, ať tam neoslňujeme lidi, hodíme to do výběhu a můžeme to pomalu, ale jistě přibržďovat, protože tady jsou ty perony přece jenom docela brzo a my tam chceme hezky zastavit, takže si to nabrzdíme. Tady na odjezdu vidíte, že je normální kříž, na těch vjezdech jsou ty světelný. Tak, jsem ještě trošku přehnal, ale ono to přece jenom nebrzdí úplně moc dobře, víte, že solo rakev brzdí obecně špatně a ten jeden buffík přece jenom není úplně žádná výhra. Takže ono to s tím brzděním fakt není tak žhavý, ale dá se úplně v pohodě, když si na to zvyknete. Tak, hezky před budovou, nebudem zajíždět moc daleko. Ale zároveň samozřejmě, abychom tam měli celou soupravu, tak a doufám, že takhle nějak nám to vyjde hezky, vyjde nám to úplně krásně. No a vidíte, že to máme fakt úplně akorát, tady se můžeme podívat na soupravičku ještě. No a teď někdy máme odjezd, takže to nebudem zdržovat, říkal jsem, že na dveře kašlu, protože se mi fakt nechce trefovat do té klávesnice. Povolíme, podíváme se, jestli je to všechno v pohodě, padá to, že jo, můžeme si zrožnout reflektor. Tak a opouštíme Brantice. S tím, že naší příští zastávkou je Zátor, což je krásná zastávečka a krásná vesnička, most, oblouk, násep, vesnička pod tratí, kostel, no prostě taková idylická vesnička. No a my to rozjíždíme hezky zase na těch 70, tam nevím, jestli to bylo vidět, ale na Zhlaví Brantic je zase 70, je už nyní 65. A tady zase uvidíte tu noční texturu toho návěstidla, ono to trvá, než se načte, ale až se načte, tak vidíte, jak je to vyřešený, což jsem vlastně dosud vůbec nevěděl, je to trochu paradox, já nevím, jestli jsem tady v noci jestli jsem tady v noci nejel v MSTS ještě, což se mi nechce zase zdát, ale zkrátka jsem vůbec nevěděl, že to funguje takhle. Ten věz, to samý, tam je zase ten indikátor. Tak, my už jsme to každopádně rozjeli na 70, tam pak před Zátorem je zase 65, ale to má ještě čas. No a do Zátora vidíte, že jsou tady 3 minuty jízdní doby do odjezdu, což taky není zrovna moc. Ale potom do Milotic už to bude úplně v klidu. Tak, máme tady pískáček a tabuly. Tabule před zastávkou je tady hodně dopředu, takže to je úplně v pohodě. Nejbrzdit u tabule by bylo zbytečný, ale ten pískáček samozřejmě dodržovat budeme. No a tady v tom oblouku vidíte taky zase tabulku výstraha. Tady byla předvěst, můžete se podívat, jsou i nějaký hezký fotky s tou předvěstí. Ale bohužel tady opravdu musíme použít minulý čas, protože už hodně dlouho tady ty předvěsti nejsou. No a teď už tady nejsou ta mechanická návěstidla vůbec. Tak a tady v těch Branticích se zastavuje paradoxně docela blbě, takže je lepší to nabrzdit radši víc a radši dřív.
Ona ta souprava je krátká, takže se nemusíme bát, že bychom tam konec neměli, ale chci zastavit nějak hezky, nezajedem moc daleko. Tak, paráda. Povolíme. Zase, ať je to nějaká peřinka, což se nám ku podivu daří. A přitáhneme. Tak, a jak jsme na tom s časem? Půl minutka do odjezdu, to si myslím, že je úplně akorát. Tak, můžem, ne, nebudem. Říkal jsem, že bychom si mohli jakože rožnout na stanovišti, ale to dělat nebudem, to je zbytečný. Jedeme hezky po tmě, ale můžem si to uložit, kdyby náhodou, protože mi to občas padalo některé ty aktivity, takže kdyby náhodou se něco stalo, tak ať to máme pozichrovaný. Tak, počkáme ještě 15 vteřin a opustíme zátor. S tím, že naší příští stanicí jsou Milotice nad Opavou, kam máme dorazit, jestli to říkám dobře, 5.00 a tam budeme křižovat, tam je delší pobyt. Tak, teď bych se rád podíval, budeme se muset podívat do zrcátka, který je sice sklopený, ale to nevadí. Tak, a zaberem, vezmem za to a opouštíme zátor a do Milotic je to 5 km. To není zas tak daleko, ten úsek z Krnova do Brantic byl dlouhej. A úplně bezkonkurenčně nejdelší bude samozřejmě ten z Milotic do Bruntálu. Tam je to fakt taková hodně dlouhá jízda takovou krajinou nikoho. A zvláště takhle v tuhle šílenou denní dobu to musí být fakt nepříjemný. Nebo nepříjemný, nebo mně to tak přijde, že prostě když jedete takhle v zimě, po ránu, v noci, tak mimo prostě obydlený oblasti, tak mi to přijde takový strašně děsivý. Ale jako, asi je to v pohodě. Tak, tady máme každopádně zase 70. Reflektor za play máme, takže hezky vidíme. Vzhledem k tomu, že tam v tom zátoru nikdo nestál, tak jsme ho nemuseli stahovat, tam nebylo moc koho oslňovat. Nebo aspoň jsem měl ten pocit. Tak, a teď už to zase hezky rozjíždíme na 70. Což není žádný problém s takovouhle soupravičkou. To i těch chabejch 600 kW poměrně vystačuje. Tak, když si vezmete, že to má menší výkon než desetina Vectrona, tak jestli se nemýlím, já to s tím vždycky jak srovnávám, protože Vectron má myslím 6,5 MW, takže to máte prostě víc než 10x tolik, no. Což já vím, že je se jaksi takhle srovnávat nedá, ale to je, ten motor je prostě jediná vada tady těchto strojů. Že prostě vidíte, že tam není absolutně žádná rezerva, že oni prostě jedou pořád naplno a ten výkon není bůh ví jaký. Ale tak v takovémhle složení, co máme, to není žádný problém. A je úplně bez problému. Tak a za chvilku budeme v Miloticích, tady je to kousek, je to fakt kousek. Pojedeme, předpokládám, do odbočky, abychom mohli hezky vykřižovat, protože my jsme tam dřív a ten vlak do protivky, ten tam má jenom minutku pobytu. Přemýšlím to číslo toho osobáku, asi si nevzpomenu, ale to je docela jedno. To není zas tak důležitý, ale jak už jsem říkal, tak tam bude taková hezká soupravička, která opravdu na tom minulej týden jela a dokonce jezdila na více vlacích, jsem viděl. Asi byly nějaký nedostatky 810. Už vám asi došlo, co tam za chvilku uvidíte, ale já vám to ještě nebudu prozrazovat. Se nechte překvapit. Tak, hezky držíme těch 70, no, to není zas takový problém. Vzhledem k tomu, jak hezky nám tady funguje ten poměrný tah, tak se s tím dá jet fakt pěkně. No a jelikož máme čas, tak to v klidu hodíme do výběhu, podle toho, co nám tam bude svítit. Je tam očekávě 40, je. Takže to necháme v klidu doklouzat. No a pak si to zredukujeme na těch 40, ale ono je to tady dost do kopce, takže ta rychlost bude dost padat i sama. A pak už jenom to tomu přizpůsobíme nějakým způsobem. Tak, jinak na vjezdu do Milotic je 60. Kdyby to někoho zajímalo. No a vypadá to, že by nám ta rychlost mohla skoro spadnout sama. Že to ani nebudeme muset moc přibržďovat. Takže to bude úplně v klidu. No, to vyjde úplně přesně. Si říkal, že tady teďka, ono se tady docela pozdě objeví to návěstidlo. A tady někde by to chtělo trošku škrábnout. Ale vzhledem k tomu, že jsme to dali včas do výběhu, tak to ani není potřeba škrábnout. A ono nám to krásně vyšlo na těch 40. Úplně bez problému. Nevím, kolik tady je promile, ale je to prostě docela dost. Tak, ještě budeme chvilku hnát. Milotice jsou dlouhá stanice, vidíte, že
800 metrů nebo kolik peronu, to je ještě hodně daleko. Tak, teď se nám načetl ten počítačový provoz, předpokládám. To je takový klasický poznávací znamení, prostě zásek znamená, že se nám to načetlo. Tak, a tady bych sice asi správně měl ten reflektor stáhnout, vzhledem k tomu, že tady svítíme na signalistu a pak budeme svítit na lidi, ale nebudu to dělat, protože jak jste viděli v těch branticích, tak to bylo takový blbý, že pořádně jste ten peron ani neviděli a to asi není úplně cílem. Ne, že bych ho teda nedokázal najít, já jo, ale chci, abyste to i vy líp viděli, takže s dovolením tady prostě normálně dojedem s reflektorem a nebudem to nějak řešit. Stáhnem ho až pak, až dojedem, abychom nesvítili na kolegu proti nám, to je jasná věc. Ale jinak tady v klidu dojedeme s reflektorem. A můžeme dojíždět v klidu opatrně, samozřejmě před přechod, protože budeme křižovat. Zase peron je tady dost dlouhej, takže to není absolutně žádný problém. Že bychom tam třeba neměli konec vlaku nebo tak něco, to se nemusíte bát. Tak, pořádně. Ukaž, to jsem zvědavý, jak nám to vyjde. Nepovolil jsem to brzo, povolil jsem to dobře. Spíš jsem zvědavý, jak jsem to typnul. Tak, to odentrujem, ukaž. A jo, tak dal jsem si tam ještě trochu fóra, ale ono to z té rakve fakt není zase tak jednoduchý, jak to vypadá. Každopádně stáhneme ten reflektor, jestli se mi to povede. Povede. Tak, parádička. No a tady takhle máme ještě minutu do příjezdu, pak další 2 minuty, než pojede ten osobák, takže si to chvilku střihnem a pak si to ukážeme, to krásný křižování, teda doufám. Tak, už nám tady přijíždí osobní vlak, teď jsem to zjišťoval, je to 3465. A jede z Bruntálu do Opavy. To už jsem sice předtím říkal, ale tím číslem jsem si nebyl jistý, se nějak vzdálil. No a tady se musím pochlubit, jak se mi to povedlo. Přísahám, že ten počítačový provoz jsem nastavoval na první pokus. A to jak časově, tak místně. To vychází ale úplně přesně, protože podívejte se, jak nádherně zastavil před tím přechodem. No a jak už jsem říkal, tak veselá kráva, teda neříkal, jenom naznačoval, veselá kráva tady opravdu minulý týden odjela několik vlaků, takže jsem jí tady dal a konkrétně tady tahle 016 ještě, aby to bylo samozřejmě úplný. Tak a ten vlak tady má stát 502 až 503, no a to je právě to, co jsem říkal, že to krásně vychází i časově, takže to tady je úplně v pohodě. A my pak ještě máme minutku čas, což uvidíte za chviličku. Nevím přesně, jestli to vychází úplně na vteřiny, uvidíme, v kolik se pohne. Ne, tak se pohne o vteřinu dřív, no. Tak skoro, ale myslím si, že je to docela v pohodě. Tak a opavský bafíky hezky s eskem. A akceleraci má teda na krávu nějakou až moc dobrou, no ale budiš, no. Každopádně, my ještě máme nějakou minutku, takže počkáme a pak povalíme. Tak jo, na tohle přesně jsme čekali. Povolíme přídavnou, zase za to vezmeme. No a teď už nás čeká jenom naše cílová stanice Bruntál, zase si na to rožneme a děsky vidíme. No a do Bruntálu máme dorazit v 5 hodin 14 minut a je to 9,5 km daleko, takže tady dnes, tady teďka nás čeká fakt poměrně dlouhá štreka. 40 a volno, paráda, takže můžeme jet. Sice teda v ten moment, kdy jsem to říkal, tak už by to bylo asi pozdě, kdyby tam to volno nebylo, jo, ale, nebo takhle. Ono tam nebylo volno, budeme se vyjadřovat správně, ať vám v tom nedělám guláš, kdyby tam nebyla návěs dovolující jízdu, tak to bude lepší. Tak, celou soupravu máme za vexlama během chvilinky, no a můžeme přidávat, ale zatím jenom na 60, no a tady musíme hlídat ty rychlostníky, protože ačkoliv jsem říkal, že to znám, tak tady si nejsem úplně přesně jistý, jak je to s těma rychlostma, vím, že nějakou dobu je tady 60 a pak bude 70, ale víc si nějak nevybavuju, takže uvidíme. Ale protože ono se to tady dost mění a v každém úseku je to trošku jinak, takže je to fakt složitý si to zapamatovat úplně přesně, pokud tady nejedete denně. Tak, teď hezky budeme držet těch 60. To, co jsem teď právě udělal, tak to byste asi úplně dělat neměli, ještě vzhledem k tomu, jak byl oblouk a přejezd. Tak jsme tomu řidiči té liasky museli úplně zlikvidovat oči, jo, takže v takovém případě by to samozřejmě chtělo ten reflektor stáhnout, jen tak mimochodem, ale to je detail. To jsou věci, které nás v simulátoru zase tak trápit nemusí, ale ve skutečnosti by vás ten řidič asi nepochválil. Tak, no a tady pořád stoupáme. Tady je to opravdu moc zajímavý. A hlavně taky
Proto jo, tady ještě 65, ne 70. Tak ono je to ještě trošku jinak. No prostě je to tady složitý. Každopádně jsem chtěl říct, že tady je to takový hrozně hezký. Vy pak vyjedete, tady jsme teďka víc v lesích, ale pak vyjedeme na takový náhorní plošiny. Jak říkám, taková krajina nikoho. Taky 9,5 km bez jediné zastávky je poměrně dlouho. No a pak dorazíme do tady největšího města na trase. A to je dokonce okresní město Bruntál. Takže to samozřejmě má svoji důležitost. Tak a tady je teda 65, no tak to už v těch rychlostech mám úplně zmatek. Ale jak jsem to viděl, jak jsem si vzpomněl, že to je z 60 na 65, ne na 70, ale to nevadí, to je v pohodě. Každopádně důležitý je tu rychlost nepřekračovat. Takže se budeme snažit o to. No a do Bruntálu sice to vypadá, že 10 minut je jako dlouhá doba, ale zjistíte, že ona to zase taková dlouhá doba není a zase takový náskok taky neuděláme. Tak, samozřejmě tunel. Vlastně zapojenou na pískání. Samozřejmě v případě, že tam byl pískáček. To nemáme, takže bychom museli pískat povinně. Tohle je jaký pěkný, jak vyjíždíme z toho tunelu, tak to vypadá, jako by venku bylo světlo. Ale ono není, on jenom ten sníh to tak krásně osvětluje. I když bychom si tady v místě, kde není žádný osvětlení, stáhli ten reflektor, tak uvidíte, že ono by to s tím světlem zase tak žhavý nebylo, jo? A rázem by to nebylo tak hezký, ale je takhle s tím rožlým reflektorem si myslím, že je to fakt dobrý a že je vidět fakt hezky. Ale nějak jako na to, že jsou už, že je 5 hodin ráno, tak dobře, kdybych jezdil celou noc, tak to už by na mě mohla přijít krize. Ale mám pocit, že ta tma tady mě tak nějak uspává, takže se musím plně koncentrovat, abych tady ještě neusnul, než dojedeme do Bruntálu. To by samozřejmě nebylo milé. Tak a tady si to pro jistotu uložím, protože vím, že tady prostě v tomhle úseku před Bruntálem mi ta hra občas padá, jak už jsem to říkal předtím, takže ať si to můžem když tak dát tady odsud znova. Trošku jsem se bál, že to bude potřeba, protože prostě nevím proč, ale před tím Bruntálem to prostě padá, ale dobrý, tak počítal jsem s tím, doufám, že na druhý pokus už to tentokrát dojedem. Každopádně máme to ještě nějakých 5 kilometrů, takže už budeme za chvilku v polovině cesty a ta polovina cesty nám zabrala nějakých 4,5 minuty, což znamená, že bychom to měli dát za nějakých 9 minut teoreticky, tak uvidíme, ale moc tady opravdu nesjedem. Tak, tady zase houpačka prostě, no, ale to nevadí, tady si ty rychlosti dělají co chcou, to je tady takový zrádný místo, protože ono je to prostě nahoru dolů. Nevím, jestli je to taky ve skutečnosti, to opravdu netuším, ale zrovna tady třeba hop a tady teď se to zase houpne dolů a to poměrně výrazně. Takže tady je to opravdu těžký, ale teď když to dám do výběhu, tak uvidíte, že to za chvilku začne zase stoupat takovým způsobem, že tam budu muset dát aspoň 50% nebo kolik, aby to vůbec tu rychlost drželo, takže tady je to taková komedie docela, ale to nevadí. Tak, ještě mě tak napadlo, že jak vidíte tady ten reproduktor nejmenované značky, tak pro větší věrohodnost jsem si ho tady někde mohl položit, což už jsem tak jednou z recese dělal. To je třeba vtipný, že mám úplně, ale úplně stejný, takže to tak si tady dát jako vedle monitoru, tak je to úplně dokonale sladěný. A připadám si fakt, jako bych na té mašině seděl. Teda až na ten mikrofon a kameru a tak, ale jinak je to věrohodný ještě s tou tmou, to je úplně dokonalý. A teď si vemte, kdybych chtěl tohleto video točit někdy v červnu třeba, to bych musel začít tak někdy nejdříve v 10 večer, aby to mělo nějaký smysl a to už bych pak asi byl po právu ospalej. Ale tady takhle, vzhledem k tomu, jak teď máme krátký dny, čím dál kratší, až už mi to přestává připadat vtipný, protože teďka teda už opravdu je ta tma hodně brzo a bude ještě hůř. Tak teďka je to úplně v pohodě a člověk může točit v 5 nebo v 6 nebo kolik je, už možná víc, nevím. Teď jsem nějak ztratil přehled o čase a vzhledem k tomu, že jsem si vypl ten vedlejší monitor, tak vám to asi neřeknu, ale ve hře máme 5 hodin a 10 minut, to je samozřejmě důležitý. Tak, tady zase 60. Byl pro ní předvěstník, což úplně nechápu proč, jako z 65 na 60 předvěštěný, no ale budiš. Ale budiš, ještě tak jako skoro na zábrznou vzdálenost, ale to nevadí.
Tak a my už pomalu, ale jistě přijíždíme do Bruntálu a to už opravdu, opravdu jakože vážně, protože tady máme předvěst. No a v Bruntále, nevím jestli pojedeme odbočkou, tam asi není důvod. Nepojedeme odbočkou, jedeme rovně, tak fajn. Jediný důvod by byl, že se tam nechává ten bafík a ten nevím, na které se nechává kolej. Ale jako takhle přes den se běžně nechává i klidně na průjezdu, vzhledem k tomu, že si ho stejně hned bere opačnej, takže ono je to tam udělaný tak, že ten bafík tam nikdy moc dlouho nestojí, takže si myslím, že by se klidně mohl na tom průjezdu nechat. Ale jak to bývá ráno, to nevím, to se přiznám, ale myslím si, že to není nic proti ničemu, když to vezmeme normálně do rovna, protože tady není jediný důvod, abychom jeli jen tak do odbočky. Ta předvězd je tady nějak hrozně daleko od toho vjezdu, nevím proč. Jste jak je stihli zastavit 8krát, ale budiš. Dopádně my už si to můžeme v klidu hodit do výběhu, protože už přijíždíme do stanice, na vjezdu máme výstrahu. Za chvilku po pravé straně uvidíte trať od Malé Morávky. Ještě jsem možná mohl zmínit trať od Vrbna pod Pradědem v Miloticích, to jsem nezmínil, to je pravda. Ale to není tak zajímavý jako tady Malá Morávka. Po naší pravici, a ještě za to trošku vezmem, že tady to pořád do stanice ještě stoupá. Tak ať tam vůbec dojedem. Tak, dobrý. Teď už to můžeme dát do výběhu. A taky začít včas brzdit. Vzhledem k tomu, že nechceme zajet až někam do háje, chceme zastavit nějak víceméně na téhle straně. Nebo ne víceméně, ale prostě opravdu na téhle straně. Tady jsou sice nějaký sníženiny v peronu, do kterých by nebylo příjemný se trefit, ale uvidíme, jak nám to vyjde. Tak, no, stejně jsem zajel dál, než jsem chtěl. Ono to fakt brzdí docela špatně, takže bych musel nabržďovat ještě dřív, ale to nevadí. Aspoň jsme tím třeba snížili šanci, že budeme v nějaké díře. Ukaž, jak to vyšlo. No, kdybych zastavil ještě o metr dřív, tak bych ten bafík mohl nechat tak, jak je a bylo by to úplně dokonalý, protože myslím, že takhle nějak se nechává mezi tady těma dvěma přechody. Mezi těmi dvěma, nevím, teď jsem se do té spisovnosti nějak zamotal. Dopádně stáhneme ten reflektor, ať se tady neoslňujeme. No a já se s váma pro dnešek rozloučím, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, nezvaňte hodit palec nahoru, pokud se chcete na něco zeptat, tak samozřejmě ptejte v komentářích, no a kde příště pojedem, to vám teď momentálně nejsem schopen říct, dozvíte se za týden, takže pro dnešek, čau.